Dobrý den, vítejte u další recenze. Dneska bychom si představili mobilní telefon Samsung Galaxy Trend 2 Lite. Bude se jednat o tento telefon, takže koukneme se do krabičky. Dneska ji máme tedy, takže takto si to rozbalíme. Hned na povrchu máme tedy ten telefon, takže teď si ho položíme stranou a máme tady vlastně hned pod tím další patro, které skrývá poté už jenom nabíječku a uživatelskou příručku a to je opravdu všechno. Více v tom balení nenachází, takže opravdu chudé balení. Tak, máme tady tedy telefon, tento telefon vypadá u Samsungu úplně normálně, tak to vypadají většiny telefonů. Co se týče displeje, tak ten si hned řekneme, ten má 4 palce a jeho rozlišení je 480 na 800 pixelů, takže normální klasická střední, nižší střední třída. Co se týče vlastně velikosti telefonu, tak telefon má na výšku 121,4 mm, do šířky 62,9 a hloubka telefonu je 10,7 mm, takže trošičku větší, než jsme čekali. A koukneme se dále. Co se týče tlačítek, takže takto na boku máme vypínací zapínací tlačítko, nahoře poté máme 3,5 mm jack a vlastně na pravé straně poté máme ještě regulaci hlasitosti a vlastně ve spodu máme poté ještě micro USB konektor. Co se týče vlastně předku, tak ještě zde máme klasické hardwareové tlačítko u Samsungu, šipku zpět a kontextové menu a nahoře logo Samsung, poté ještě reproduktor. Co se týče předku, tak můžete vidět, že opravdu nemá přední kameru, což trošičku jakože v dnešní době už je to normální, že má každý telefon přední kameru. Co se týče zadní strany, tak zde máme logo Samsung, poté zde máme foťáček, který má rozlišení pouze 3 megapixely a poté zde máme ještě LED diodu a reproduktor, to je zadní strana, nabízí opravdu všechno a koukneme se ještě pod zadní kryt, tam by měla být baterie pochopitelně, která by měla mít kapacitu přesně 1500 mAh, což není teda opravdu moc a ta výdrž toho telefonu opravdu asi nebude moc dobrá. Takže tak se mi to povedlo otevřít. Zde máme tady tu baterii a slot pro microSD kartu a slot pro SIM. Tak, telefon si tedy oblékneme zpátky a koukneme se dále, co tento telefon nabízí. Ještě jsem řekl, co se týče paměti RAM, tak ta je 512 MB, což v dnešní době už je opravdu málo a je to spíše opravdu nižší střední třída. Dále zde máme procesor, který má takt 1,2 GHz, je taktované dvě jádra, takže to je v podstatě normální procesory, když mohl by být trošičku rychlejší. A dále se, co se týče paměti, tak zde máme 4 GB paměti a telefon váží celý 123 gramů, takže toto pěkné číslo nám zakončuje tyto parametry. Co se týče Androidu, tak ten zde máme ve verzi 4.4.4 a ten vlastně, můžeme si to hned zkontrolovat, jestli nám to nelže, takže koukneme se o zařízení a teď to nevidím přesně, ale tady máme to ano verze 4.4.4. Tak, koukneme se, jaké funkce mají tedy ty tlačítka, klasická šipka zpět, domeček a tady k menu, kde máme vlastně všechny otevřené aplikace a můžeme promazávat paměť RAM. Teď jsem si otevřel kontakty, tak tady máme nějaký kontakt a poté zde máme ještě číselník, ten je takto klasický od Samsungu, takto pěkně vyvedený a zde máme ještě zprávy, tady vlastně žádné nemáme. Horní lištana nabízí klasické možnosti Wi-Fi, umístění, což je GPS, Bluetooth a tak dále. Nemáme zde automatickou regulaci, vzhledem k tomu, že tak nemáme ani žádné vlastně čipy tady vepředu, takže nemáme zde žádné senzory, ani tu přední kameru, takže si regulujeme já vlastně sami. A to by bylo z té horní lišti všechno, ještě si můžeme tady, můžeme Bluetooth se nechtěl zapnout, ale můžeme se zde přepnout ještě do nastavení a to je opravdu všechno. Koukneme se na fotoaparát, vlastně ten je 3 megapixelový, takže opravdu základní foťák a pořídíte s ním spíše jenom momentky, než nějaké kvalitní fotky, ale některé ty 3 megapixelové foťáky umí dělat třeba i pěkné fotky, ten foťák je ale spíše průměrný. Koukneme se do S-plánovače, což je v podstatě kalendář, ten vypadá takto, klasicky vyvedený, nijak zvláštní oproti jiným kalendářům. Koukneme se ještě mezi nějakou aplikaci a koukneme se třeba do poznámek, jak vypadají, ty jsou takto udělané, můžeme jednoduše psát, máme zde tuto klávesnici, klasickou QWERTY klávesnici, můžeme přepínat mezi QWERTY a QWERTYS a
tohle to by bylo asi z recenze všechno. Tenhle ten telefon je spíše takový obyčejný, jako konkurenta by se mohli zařadit od Alcatelu Advanced Iron Mini, ten má v podstatě stejné parametry, procesor stejný, paměť RAM má stejnou, displej má o trošičku větší než tento telefon, ale má přední kameru a ještě má také senzory, ale zase má vystupovou čočku fotoaparátu, ale má zase o něco větší rozlišení. Tohle by bylo všechno z téhle recenze. Telefon průměrný, spíše podprůměrný, ty parametry jsou takové, no, řekněme, na tu cenu přiměřené. My se s vámi loučíme a u další recenze nashledanou.